Dobrý den. Dobrý den. Prosil bych desku. A jaká by to měla být, prosím? Samozřejmě gramofonová. Kdybych chtěl desku dubovou, zašel bych truhláři. Kdybych měl zájem o desku náhrobní... Šel byste ke Kameníkovi. Omyl, vážená paní. To už bych nešel já, nejbrž pozůstalý. Ovšem, já bych chtěl desku gramofonovou. Ano, ale v tom případě musíte udat jméno skladby nebo skladatele. Promiňte. Už kráčí. Pánové, nějak se mi to nezdá. Chtěla, abych udal skladatele. Komu? To se dalo čekat. Jo, takhle to myslela. V tom případě ji bereme.